Tak jo, je to tady další videjko Pet Simulator 99, novinek, klíků a informací. Minulý videjko se vám hodně líbilo a máte mega rádi takovýho infa a takovýho dopředu rady, co pravděpodobně přijde, takže jsem tady s dalším videjkem, ale ještě předtím klasický připomenutí. Nezapomeňte, že pokud budete hrát v sobotu, tak update bude zase v 18.00 a za každý jeden rank, který máte na účtu, když odehrajete od soboty od 18.00 do neděle do 7.00 do rána, jednu hodinu dostanete jedno update hype vajíčko. I když všechno klesá docela na cenách, tak ty update hype vajíčka ještě teďkon ve čtvrtek, kdy natáčím tady to videjko, se dají prodávat docela za dost dobrý ceny, takže pokud máte ranky 30, 25, tak vidíte, že máte jedno update hype vajíčko za 533 tisíc, takže se na tom dá vydělat fakt raketa. V budoucnu pravděpodobně bude někdy hype vajíčko dvojka, takže ty hype vajíčka jedničky by mohly jít cenově nahoru, ale myslím si, že teď to rozhodně ještě nebude, takže teď se klidně vyplatí na konci týdne ty vajíčka prodat a zase třeba po updateu koupit klidně nějaký levnější a nebo si je nechat, až pak někdy bude hype vajíčko dvojka, že by jim cena mohla jít nahoru. No a co jsme taky měli v jednom z posledních dev blogů, tak bylo to, že tam psali What's your longest login streak? Což znamená, jak jste se přihlašovali každý jeden den po sobě. No a teďkon to pravděpodobně vypadá, že budeme mít nějaký login streak bonus. To znamená, že když se přihlásím dneska, zítra, další den potom, tak za to budu pravděpodobně dostávat nějaký odměny. Je to dokonce už i v souborech hry, jsou tam nějaký asety s tím spojený, takže je dost velká pravděpodobnost, že tohle to přidají, což má i hodně jiných Robloxových miniher. Znáte to třeba teďkon z Gym League nebo i z ostatních her, že prostě se připojíte, první den třeba dostanete 1000 gemů, druhý den dostanete třeba 10 000 a za sedmý den, to bývá většinou poslední, tak dostanete třeba nějaký speciální giftbag, kde bude šance na nějakého huge nebo něco takového, takže s velkou pravděpodobností něco takového by mohli přidat teďkon v nejbližší době do updateu, do Pet Simulatoru 99. Je to samozřejmě leak, je to už taky nějaká doba, kdy to bylo v devblogu, takže je dost možný, že to bude ještě chviličku trvat, ale já si myslím, že už to přidají buď v tomhle updateu, nebo v updateu, co bude za týden. No a taky už se samozřejmě v souborech hry objevily nový peti, který potvrzují to, že budeme mít novej dinosvět a je to Dino Egg. Máme Dino Tech Hydru, Dino Triceratops Egg, Stegosauruse, Scientist Doga a Dino Spitting Egg, takže minimálně budeme mít 6 nových petů a pozor, ještě budeme mít docela dost nových huge petů. Jsou tam konkrétně 3 nový huge peti, který teďkon vidíte na obrazovce a je to Huge Hydra Dino, která je nádherná, Huge Egg Dino a Huge Angry Dino. Angry Dino bude prostě stejný jako ten klasický Dino, co máme teď ve hře, no a ty ostatní budou nový a budou právě podobný těm petům, který přidají nově, což budou nový damage peti, takže ty nový damage peti buď budou padat z nějakých nových miniher v Dino Tycoonu a nebo samozřejmě budou padat někde z nějakého vajíčka, který si odemkneme za ty dinokoiny. Tady taková rada, pokud ještě nemáte 100 B těch dinokoinů, což je maximum, doporučuji dofarměte, protože je dost velká pravděpodobnost, že budete muset utratit právě třeba zalíknutou velkou Jurassic World čestku a nebo právě za nějaký tady to vajíčko. Líknutý taky máme to, že bychom měli mít nový meteory, který by měly být podobný kometám, který byly v Pet Simulatoru X, že někam padne meteor, vy ho zničíte a bude tam šance právě na huge plus na gift. Minule tam bylo to, že tam byl takový placeholder a byl tam good huge pet, kdo jste viděl včerejší videjko, tak to víte, a plus tam byl u toho Dino Gift, ale teď pozor, nově máme líknutý novej Meteor Gift, který taky vidíte teďko na obrazovce a právě podle mě z toho Meteor Giftu bude padat jeden z těch 3 hugeů, který jsme si tady ukazovali, no a myslím si, že teda ty Dino Gifty budou padat furt stejně za dokončení Tycoonu plus z toho, když farmíte a násobí se vám to, čím víc máte přátel na serveru, takže možná ty Dino Gifty nepůjdou zas tak extra cenově dolů. Líknutý je taky nový pozadí pro Jurassic Pack a to si myslím, že bude prostě novej pack, jak máme tady Dino Pack, tak tam budeme mít Jurassic Pack. No a v tom Jurassic Packu si myslím, že bude právě jeden taky z těch nových hugeů, že možná odstraní tady toho Mechdina, nebo tady nechají a přidají k němu nějakého nového huge. Uvidíme, je možný, že to je pozadí, který si třeba chystají až na ten další týden. Většinou s jedním eventem nepřidávali dva
nový tady ty peky, ale je dost velká pravděpodobnost, že teďkon ho přidají, protože je právě líknutý tady to pozadí, vždycky když to líknou, tak pak v budoucnu přidají ten pek třeba v tom updateu, který je nejbližší k tomu, kdy se to líkne, kdy se to objeví v soubore hry. No a co se taky líknulo docela zajímavého, tak je tady ta karta. Vůbec nevím, k čemu tady ta karta by mohla sloužit. Ve Fortniteu třeba sloužila k odemykání nějakých dveří. Je taky možný, že bude fungovat podobně jako třeba Glitch Gift, jestli si pamatujete tady ten Glitch Drive právě z Glitch Giftu, tak ten si můžete dát a ono vám to zvyšuje Diamondy, Egg Luck a podobné věci, takže je dost možný, že právě ta karta bude fungovat nějak takhle, anebo si tu kartu koupíte třeba za Tycoon Coiny a ty Tycoon Coiny po nafarmení, tak budete takhle moc utrácet a tu kartu třeba budete moc používat právě na odemčení nový Jurassic čestky nebo něco takového. To samozřejmě uvidíme hned v updateu v sobotu, který opět budu streamovat, sobota 18:00. Nezapomeňte, že vždycky každý update streamu na Kiku, kik.com/varmylp, plus na Kiku za sledování můžete dostat body a ty body můžete vyměnit právě třeba za Huge, Robuxy, Gemmy, Brawl Pass a spoustu dalšího, takže nezapomeňte si udělat registraci, hodit follow, odkaz máte dole v popisku. No a taky máme ještě jeden další docela zajímavý leak a to je to, že máme leaknuto spoustu, ale spoustu nových stánků. Myslím si, že to budou nový stánky buď za nějaký challenge, určitě nějaký stánky budou třeba připravený na další Clan Wars, který si myslím, že teď nebudou, že bude týdenní pauza, a myslím si, že taky nějaký stánky budou za Robuxy. Je to líknutý teda Nightmare stánek, je to líknutý Lemonade stánek, Kawaii stánek, Error stánek, Abyssal stánek a ještě Enchant stánek. Je možný, že třeba taky přidají nějaký nový achievementy a do těch nových achievementů právě přidají nějaký ty nový stánky, protože třeba tady máme, když dáme do goldu 7500 petů, tak dostaneme golden stánek, tak je možný, že třeba z craftu enchantu tak budou nějaký nový achievementy, protože achievementy teď moc nepřidávali. Máme už hrozně dlouhou dobu 106 achievementů. To stejný s masterkama, taky se teď neděje nic moc nového, ale zase máme aspoň čas je konečně dodělat všechny ty masterky na 99. Největší peklo je teda Padmastery, to mi schválně napište do komentářů, na kolikát se máte Padmastery, ale myslím si, že by už mohli taky zamakat právě na masterkách, právě na achievementech. Myslím si, že teďkon nebude nic moc přidaného do normálního světa, že se to bude týkat hlavně všechno dino světa a potom se dočkáme podle mě dalšího tady wordu, jako máme milionářský svět, tak tady budeme mít další word. Já teda osobně se už těším na normální svět, až to bude do 99. Teda doufám, že ještě nějaký takový bude, že se ještě nějakého takového dočkáme, aby jsme tam měli zase co objevovat a co poznávat a třeba by mohli konečně udělat něco s Mystery Ticketem. Tohle to by bylo všecko pro dnešní videjko, líkuje hodně, pravděpodobně zítra bude další líkovací videjko a myslím si, že tady ten update bude velký. Každý týden si říkám, že ten update už nemůžou udělat tak velký, že na to mají jenom týden, plus ještě často ladí nějaký změny, nějaký věci buffujou, něco nerfujou, ale teď bych řekl, že mají vylazenou tu ekonomiku a že celkově na těch updatech fakt pracují hodně. Na to, že je léto, taky samozřejmě líknutý to, že by se nám mohl vrátit Pet Simulator X Summer Event. Uvidíme, co nastane. Bylo taky výročí Pet Simulator X, takže třeba něco s tím spojený. Já doufám, že vy budete u toho, tak si nezapojte dát odběr, nezapojte si dát zvoneček, hoďte palec nahoru, nezapojte v popisku odkaz na Kik, odkaz na Ozu, odkaz na Heurejku, až budete cokoliv online nakupovat, vemte to přes ty odkazy. Taky je tam odkaz na Instagram, na Discord, tak se připojte. Mrkněte na ostatní videjka, doražte s náma na Kik, objednejte merch a vidíme se zase příště. Čau.